Bezdomovectví v České republice bylo po dlouhou dobu nemapovaným fenoménem. Projekt Ho Bohemia je první srovnávací výzkum lidí bezdomova, který se zabývá vědci dosud opomíjenými tématy. Celým záměrem toho projektu bylo vyzkoumat každodenní zkušenost lidí bezdomova ve městě, v Praze a v Plzni. Ta idea byla, že porovnáme velké město a menší město v tom jakoby českém prostředí. Otázky, které nás zajímaly, směřovaly nejčastěji na osobní vztahy, ať už rodinné nebo přátelské, jakým způsobem si vydělávají na bydlení, ať už na to, jaké bydlení měli a jakým způsobem vlastně došlo ke ztrátě bydlení. A potom jsme dělali takovou experimentální metodu, kdy jsme lidem dali foťáky a oni nám jako fotili svůj den. Potom vlastně druhá jako část toho projektu spočívala v tom, že jsme vlastně jako stopovali ty lidi jako a jejich pohyb po tom městě, samozřejmě teda anonymně, ale dali jsme jim takový GPS, jakoby trackery vlastně, který oni sebou nosili po dobu celého týdne. Jedním z výstupů, který měl nějakým způsobem přiblížit život lidí bezdomova a samotný projekt od 90. let až po současnost, byla výstava, jako se jmenuje ten projekt, takže výstava Ho Bohemia. Tu výstavu stále máme, byla koncipovaná tak, že tam byly představené příběhy jednotlivých lidí, našich respondentů, se kterými jsme pracovali, ať už na té metodě sběru fotografií, anebo se kterými jsme spolupracovali na nějakých jiných těch formách toho výzkumu, například na těch GPS trackerech. To je věc vlastně, která zdá se zatím nejvíce přispěla k nějaké popularizaci toho celého výzkumu a vlastně toho celého tématu. Asi největší překvapení pro nás bylo spojené vlastně s užíváním alkoholu, protože máme představu o tom, že lidé bezdomova alkohol konzumují běžně a my jsme zjistili, že 46% našich respondentů z celého toho dotazníkového šetření alkohol nekonzumuje vůbec anebo jen při zvláštních příležitostech. A je obrovské zadlužení zejména mladých lidí bezdomova do věku 35 let. Je více než 50% mladých lidí má nějaké dluhy, nějaké exekuce. Velká část těch dluhů je totiž spojená s dluhy u dopravních podniků. Vím, že třeba jsou u nás města, která experimentují s dopravou zadarmo. Například v současné době jsou to, pokud dobře vím, tak Litoměřice. Je velice pravděpodobné, že zejména ti starší bezdomovci, pokud ty dluhy přesahují nějaké už vysoké částky, tak s těmi dluhy už dožijí a ti mladší bezdomovci, ti už vlastně celý život nebudou mít šanci se z té dluhové pasti dostat a budou se pohybovat v rámci nějaké šedé ekonomiky, nějakých neoficiálních příjmů.